Portál Proti proud. dne 24.9.2022 uvedl článek s názvem Další národ Evropské unie předmětem vydírání. Němka otevřeně vyhrožuje Italce. Vůle lidu? Nezájem. Zmáčkneme Řím jako Budapešť. Berlusconi jasně. Putin chtěl nahradit Zelenského vládu slušnými lidmi. Brusel v šoku. Autor článku Pavel Kopecký konstatuje, že před zítřejšími parlamentními volbami v Itálii dosahuje panika v bruselském bunkru zločinců jednoho z dalších vrcholů a velící nevolená Němka už ani nepředstírá, že do voleb v jedné z klíčových guberní Velkoněmecké Evropské unie nemá co mluvit. Nevolilo se jen ve Švédsku, kde bruselská levičácká věrchuška padla. Nevolí se jen u nás. V neděli proběhnou jedny z nejdůležitějších voleb v Evropě. Itálie je poměrně velká země, takže má v Evropské unii podobně silné slovo jako Německo nebo Francie. Jisté je, že migrantskou invazí i astronomickou drahotou sužovaná země dává zelenou jediné straně, která se v posledních letech držela v opozici a nyní na tom staví svůj pravděpodobný úspěch. Potitulek Bratři míří k vítězství Průzkumy veřejného mínění hovoří pro jasné vítězství Fratelli di Italia, tedy bratři Itálie, George Meloniové, spolu s ligou Matea Salviniho a Forza Italia, Silvia Berlusconiho by pravice měla pohodlně dosáhnout vládní většiny. Některé průzkumy dokonce ukazují, že by ani předpokládaný zisk Berlusconiho 6 až 7 Strana k vládní většině nemusela potřebovat, jenže Brusel nedávno deklaroval, že Berlusconi ve vládě je pro něj podmínkou. Tento týden však Berlusconi vyvolal v Bruselu šok svými výroky, jimiž spochybnil oficiální bruselskou linii v ukrajinském konfliktu. Zastal se Vladimíra Putina, který byl podle něj ke speciální vojenské operaci donucen ruským lidem svou stranou a svými ministry, aby reagoval na výzvy genocidě vystavených proruských separatistů. Po Putin chtěl v Kijevě slušné lidi. V italské televizi Rai Berlusconi řekl, že ruský plán byl podle něj dobít Kijev za týden a nahradit vládu ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského vládou slušných lidí. Vojáci tam měli napochodovat, nahradit Zelenského vládu slušnými lidmi a za týden se opět stáhnout. Místo toho narazili na odpor živený zbraněmi všeho druhu ze západu, citovala Berlusconiho agentura APA. Berlusconiho výroky kritizovali jeho rivalové pro nedělní volby. Lídr centristické strany Akce a Cione, Carlo Calenda, označil tato vyjádření za opravdu tragická, a Berlusconiho za něco mezi Putinovým tiskovým mluvčím a vojenským poradcem. Šéf středolevicové demokratické strany PD Enrico Letta uvedl, že nemá slov a že si voliči vyberou 25. září. Potitulek Výhrušky na adresu Meloniové Rovněž šéfka Evropské komise Uršula von der Leyenová Pozorně sleduje nadcházející parlamentní volby v Itálii a směrem k pravděpodobné vítězce a budoucí premiérce má připravenou hrozbu. Výsledek hlasování v Itálii brzy uvidíme. Pokud se věci vyvinou obtížným směrem, máme nástroje, jako v případě Polska a Maďarska, řekla a na margo předpokládaného výsledku italských voleb dodala: Demokracie potřebuje každého. Je to neustálá práce, nikdy není bezpečná, nechala se slyšet ve čtvrtek večer v americkém Pricetonu. Tolik výrok skorumpované šéfky Evropské komise, která má k jakékoliv demokracii nahony daleko, stejně jako celý bruselský moloch. Jakmile se nějaká vláda odchyluje v jakémkoliv ohledu s předem nalajnované bruselské politiky, je i hned nazvána nedemokratickou. A to přesto, přesněji právě proto, že hodlá praktikovat takový styl politiky, jaký si přejí voliči. Potitulek Panika v Bruselu. Jisté je, že budoucí italská vláda bude mírně euroskeptická, nemá v programu odchod z EU, což ovšem úplně stačí na to, aby Brusel vyhrožoval a oháněl se demokracií a právním státem, Přitom, zejména poslední dva roky, jsme mohli vidět, že právní stát neexistuje nikde v Evropské unii. Problémy bude mít nová italská vláda, zejména v záležitostech, jako je kví, manželství pro všechny a podobně, neboť přesně tuto politiku strany budoucí koalice absolutně nepodporují. Jak to bude s předem proklamovanými uzavřenými přístavy imigrantské invazy, ještě uvidíme. Pokud by se však nakonec podařilo instalovat strany tohoto typu i do vlád některých dalších zemí Evropské unie, byla by zde šance na rozložení celého molocha, který by v mnoha směrech prosazoval odlišnou politiku než zvolené vlády. Jenže podobný scénář zřejmě ve většině zemí Evropské unie zatím, bohužel, nehrozí. Ostatně již brzy budeme vědět, Zda a jak se probudili voliči u nás. A touto větou končí celý článek.